každé písmenko by mělo mít třeba O a C, musí být velice blízko, protože tady jsou velké plošné plochy kolem toho. A například v I, tam, aby ty plošky mezi těma písmenama byly co nejlépe rozmístěné, aby se to nebylo. Ideálně by bylo, kdyby všechny ty plošky mezi těma písmenama se nějak jako spolu korespondovaly. Když je nějaká předložka, tak většinou se to, aby se tam vešlo I. Jo, I klasické, když tam dáme, když rozmístujeme písmena, tak to I potom vytáhnu a není to rozbité. Když se dá větší mezera, tak potom je ten text. Ten rameček, to už je jedno z čeho, jestli to z plastu udělá, nebo z nějakého dřeva. Jo, tu je taky, toto není fotka z bronzu, ale zase na návrh paldy. By neměly být velké plochy okolo, všechno by to tak mělo nějak korespondovat. Maximálně se může oddělit ten nápis hlavní trošku větším písmem a trošku větší mezera, ale moc velké mezery by tady taky neměly být. No, vždycky maximální délka toho textu určuje a velikost určuje velikost té desky. Tady jsou upínací místa a většinou používáme takové ty jehlánky, ze zadu se použije šroub a zabetonuje se to do té stápy, aby to opravdu, vidíte to dobře? Aby to opravdu drželo, aby to někdo neukradl. Ještě jednou. Aha, tak tady už to máme. Nejlépe, buď ten program pracuje automaticky, to zalohování, ona je jenom převedená do vektoru, klasická fotka, takže ono to není dokonalé. Ale já jsem potom všechno, tady jsem použil jenom ten znak a celý jsem ho má uzlama, jo, a bodama přidat uzly, no, vyběry a tak dále. Je to taková práce, opravdu na ty geometrické práce nejlepší. Do toho vektoru jde převést jakýkoliv grafický námět, když to se podíváme, jenom rozmístění, nápisy a tak dále. A jak bude vypadat ten avers a revers, a ruku medaile. Plošné rozmístění, pravý relief zobrazený. No, aby se s tím dalo pracovat a mohli se k tomu někdo vyjádřit, tak vždycky to musíte převést potom do nějakého JPEGu nebo do Wordu, ať to protože každý. My se ze začátku teď potykali, že? Takže to je jedna věc. Jenom jednu fotku, že? Jednu fotku. A to bylo velice těžké, protože to byl ten pohled ze předu. A ze předu je to daleko horší. Jsem dělal i kopřednici nějakého zakladatele Evropského muzea. A pokud si ten tvůrce nebo zadavatel přeje, aby tam byl relief ze předu, a teď jako nemáte se čeho chytit, tak je to velice těžké. Ten otisk té tiskárny, ale je hrozně vysoký. Tam zanikají ty jemné linky, proto já jsem to snižoval, tu výšku toho písma, že jsem ten otisk obrousil a získal jsem tam jenom 7/10 výšky toho písma. No, asi tak to nějak vypadalo. Když se podíváme na ten odlitek, jo, takže... A na té fotce byl takto? Byl tam, on se tam držel tak za čelo. Takhle byl z profilu? A byl, tady je trošku z profilu, ale... Vy jste ho ještě nějak pošli? No, byl trošičku jiný. Takže, vektorová grafika, znáte všetci, nezabírá skoro žádné místo, takže můžete mít stovky, tisíce uložených souborů a nezaberete skoro nic. Tvořím si na plaketu většinou průměr nějaký. U každého programu to funguje jinak, že když si držíte nebo podobně Ctrl nebo Shift, tak ještě se to buď podle středu orientuje nebo podle průměru.
My si budeme hlídat hlavně průměr, který bude zhruba asi na tu medaili. Teď navrhneme třeba 89, tady to hlídám. Po případě se to dá korigovat ještě tady ručním zasahem, ale to pro nás bude stačit. Vlastností té linky, tady je jenom 0,2 mm. Po odlití by to nebylo skoro vidět, takže já tam většinou dám 0,5 mm. Na tom samém základu si udělám soustředné vodící linky. Duplikuju. Při držení shiftu je to přesně na střed orientované, takže si udělám nějakou vodící linku, která teď má sice 0,5, ale já si udělám buď vlasový obrys nebo 0,1. Takže to mám základ pro plaketu. Text, přejdu do textu, pro návrh. Napíšu si kdekoliv cokoliv, Ostrava. Zvolím si ty písma. Klasicky dáme normální, tady nemám. Aby jsme to dostali někde na ten průměr tady, tak si zvolím text, přizpůsobit osnově. To by mělo být u všech programů podobně vektorových. A už mi to tady nabízí různé prostě varianty. Není to jedno, kde to dám, potom se to tady dá ještě korigovat od výška. No, nebo celková jako použití. A nebo si to můžeme ještě jednou textu musím být. Zvětšit třeba na požadovanou velikost 36 bodů. Zase posunout. Ale to je jenom jedna část. Protože když my si dáme tady vektorovou grafiku nahoru a když to tady bude napsat to samé dole, no, třeba dáme tam název Vysoká škola Banská, zase bychom to měli mít ve stejném písmu. Nemusí být, ale většinou se používá stejné. Velikost dáme 36. Aby jsme to tady měli dole, tak si to zrcadlím. Jak to asi ovládáte, ne? Zrcadlení se hodně používá tady. To ještě vám musím říct pro tiskárnu, pro výrobu razítek. Nemá je těžká domluva, oni všechno zrcadlí. Když jim dáte nějakou předlohu, takovou třeba, a v osnově, a teď ještě jednou to musím zrcadlit. A teď vidíte, že se to dotýká nahoře, jo, je to blízko sebe. Ta korekce spočívá v tom, že já si zajedu na záznam textový editor, vytvořím si body, nejmenší bod mám tady 6, ale v každém grafickém editoru jde udělat menší body, například 2. Body. Teď si tady mezi to šuknu a už si tady navedu body. Větší. Si to kousíček od sebe dostat. Se 2 body. To je taková práce do grafiky. Jo. Samozřejmě ještě si to musím zase do středu hodit. Nejlepší, když tam ještě hodíte vodící linky, anebo si dáte zobrazit do řešku. Tratěný model. Ne.
trošičku a tady si to můžete zkonzultovat se středem a tak dále, jak to funguje. Jo, pomocné linky na rovinu, na šířku. Já si ještě tady dávám právě ty vydlovací věci, aby se mi to ještě otočím proti sobě, protože medaile je vždycky soustředná na obě dvě strany, tak jak si to nemám otočené, tak aby to bylo všechno v jedné rovině, tak tady mám takové malinkaté kolečka, které mi akorát pasují na 0,8-0,9 vrták. Provrtám si oba dva dílce a vteřinovým lepidlem to zakapnu a složím. A tím se zamezí tomu, že když sekundové lepidlo už nejde posunout, že? Aby nebyl ten model přesazený. Chceme tady zachovat ten vnitřní okraj, děláme ho třeba taky 0,5 mm, tak nám tady jde přes to ten háček. Jedna věc je, že my jednak můžeme to zmenšit. Soustředně samozřejmě, ale tak, aby tady nevznikly nějaké moc velké mezery. A když jsme tady v této fázi, už máme celkové rozmístění těch písmen, tak já si převedu písmo na křivky. Převed na křivky. V každém grafickém programu to jde. A my se vektor, celé to písmo, které teď je vektorové, já si s tím můžu, ale vytvořit nějakého vlastního obrazu nebo přidat body, udělat si tam nějaké křivky, ale počítat s tím, že už teď tady toto, jak máme převedené to písmo do křivek, já většinou všechno převedu už do křivek, když to posílám do tiskárny a koriguju takové drobné věci, jako je například, že můžete tady to zakulatit trošičku, no, tady k tomu se můžete dostat. Ono to sice teď vypadá, že to třeba bude mále, ale někdy nevypadá tak kostrbatě. Je to takové hranaté písmo, můžete si tady ten sklon trošičku zmenšit, přidat ho, to znamená, že si můžu taky s tím mírně posunovat. A trošičku si udělat takové nějaké větší modely. Tu třeba mezi tím R a A. Tady je velká sice ploška, tak proto já trošičku radši vzdalím to ty písmenka, ať to koresponduje s tím. Protože v plaketě, medaili a tak dále, když se potkají takové dvě písmenka, tak je problém. Bude vzniká nějaký velký prostor, který se tam bije s tím ostatním a nejde s tím skoro nic udělat. Takže přidám za to T, 2 body, potom přidám před T, zase 2 body, před O ještě můžu taky. A tady si můžu udělat rovnou korekci a už to mám všechno hotové. Už to mám všechno hotové, tak si písmo označím celé, zase pořádat, převést na křivky. A teď už to mám z křivek. A můžu si tady s tím
můžu si to zkrátit, nebo spojit, nebo cokoliv s tím můžu dělat. Není problém jako tady s tím pracovat. Ale musím přepnout z textu na objekty. Tady už se napracuji. Ale pozor, tady tak se posunuje celé písmo. No, a tady toto si natáhnu, zkrátím. Ale ještě dostaneme se do nějakého rozumnějšího poměru. To jsou takové drobné věci, ale když už to je obyté, tak se s tím většinou nic nedá dělat. Tady v tom programu mají povrch, to vypadá jako plastický relief. Takže si tam hodí trošičku plast, jak to vypadá plasticky. A to písmo, i když je tenké tady, tak ono, jak se potom tam ty úkosy přidají, tak musíme počítat s tím, že bude opravdu tučně. Jsme ze začátku dělali jsme tučné návrhy, že to vypadalo pěkně natištěné, ale ve skutečnosti to bylo hrozné. No. Tady na tom VTF jsem taky musel upravovat ty poměry různé, protože klasické písmo tam nešlo použít. Mají ty nuly, jestli dodrží všechno, ty protáhnou na výšku, aby to všechno vypadalo pěkně. Tady u toho Ačka, vždycky jsou kritické místa, tady jak se dotýkají, když my jsme tady dali dost velkou mezeru, jo, a vidíte to skoro se, jak by to dotýkalo. A mám ho tady, už vidíte, už mám připravené pro tiskárnu, že je negativně. Ve skutečnosti to má být tady a tady to, ale oni ta tiskárna, když to tak pošlete, tak vám přijde správný kus. No, tak. Jsem taky uvažoval, jestli to udělat ručně, jo, ty krystaly, které plošky budou lesklé, které nebudou, kolik těch hrámečků tady dá, jaké mezery mezi tím. Je to jako pořád musí člověk u toho uvažovat, jak to bude vypadat v tom materiálu, pro který se to dělá. Když se to dělo do vosku, tak je to zase jináč, že? Než do písku. Toto je do písku odlevané, takže do vosku si můžete dovolit daleko větší, tam je daleko víc možností. Vidíte, jsem si dával pomocně, máme všechny jsou ty tvary soustředné, ale také pomocné elipsy, které jsem si potom skopíroval soustředně na druhou stranu a tvořil jsem se, je to všechno na střed orientované na druhou stranu. No, vidíte, to koresponduje, ta koresponduje s tímto koncovkou, tady mám zase na tady tu Ostrava. Když má být symetrika, tak by tam měla být, ale většinou těch nedají, ani ta symetrika dneska nemusí být, ale pro tu heraldiku a pro nějaké ty znaky tam pořád se držet nějaké hlavní osy a od toho všechno se to